Prušánky a podvečer první soboty v měsíci srpnu. Na okraji obce v místním parku u koupaliště se schází malí, velcí, domácí i přespolní. Ve vyhrazeném areálu se připravují účastníci sportovního závodu. Koná se tady, tak jako každý rok, noční soutěž dobrovolných hasičských jednotek o pohár starosty obce Prušánky. Dnešní akce je 17. ročník soutěže požárního sportu dobrovolných jednotek. Je to soutěž, která se započítává do soutěže okresu Grand Prix okresu Hodonín. K dnešnímu dní se tady sjelo cirka 29-30 jednotek. Jsou to jednotky převážně z okresu Hodonín. Jsou tady hostující jednotky z okresu Břeclav, Výškov, Brno-Venkov, které se nezapočítávají do té soutěže. V čem konkrétně budou soutěži? V požárním útoku, ten požární útok se skládá z 10 metrů náběhu. Na základně je připravena soutěžní mašina PS12, jsou povolené úpravy výkonnostní té mašiny. Je to na 3B rozdělovač a 2x2C levý pravý proud. A výsledné čase se pohybují od 17 vteřinky nejlepší až podle toho, jak se podaří, jak která jednotka je šikovná. Sbor dobrovolných hasičů je dobrovolná složka, je to zájmová činnost, ale část těchto členů je ve výjezdové jednotce, která čítá 12 členů. Jsme zařazeni PO3, to je jednotka s rozšířenou působností. Máme ve výjezdovém plánu máme 19 obcí, kam vyjíždíme k požárům a k různým událostem. Noční soutěž je divácky atraktivní a také kolem závodní plochy vždycky plno. Část areálu je také vyhrazena jednotkám, které se připravují těsně před startem. My jsme přijeli z Lipova. To je vlastně mikroregion Horňácko. Chlapi u nás kdysi byli, ale prostě jako ono na to není čas, že tomu je potřeba věnovat spoustu času. A když my jsme začínali, já nevím, asi před 7 lety, a ono je lepší, že my jsme ještě byli na pozákladních školách, byli jsme na střední škole, takže ten čas na to byl. Jsme seběhaná sestava, která už ví, že si můžeme důvěřovat a jsme na sebe zvyklé, tak to je důležité, aby to klapalo. Pocházíme z Lážota, který je vlastně tady asi 20 km od táto. Je nás vlastně, byli jsme jenom kluci, naše holky se neposkládají dneska. Náš tým, dáváme nějaké ty 19, snažíme se, ale jako zatím to nejde, no, uvidíme příští rok. Jezdíte pravidelně na takovéto soutěže? Jsem do Prušánek, co běhám vlastně 5 roků, tak pravidelně se účastníme, aby jsme tady vlastně na to Hodonínsko s těma kamarádíme a udržíme ty naše kontakty, takže oni jezdí k nám do Lánže, tam jsem, takže je to takové kamarádské spíš. Odkud jste sem přijeli? My ze Šeratíta z Ostirádek. Oba dva týmy máme ženský a chlapský tým. Jakoby. My máme to a ještě máme děcka a Šeratíce mají taky děcka. Jezdíte pravidelně na soutěže hasičů? Na ligu jo, ale na takovýhle moc, jako na ty noční se taky snažíme, ale někdy to bývá fakt jako náročný, když jsou třeba 3 soutěže za den, a tak to je takový. No, ale tak je to příjemný zpestření, jako, že soboty a neděle, že jo. Na ligu to znamená, že se tomu věnujete profesionálně? Jo, dostáváme vlastně body a jsme teďka momentálně, Hostirádky jsou momentálně na 6. místě. Takže jak se jakž tak zdržíme. No. Poslední účastníci soutěže vyběhli na závodní dráhu kolem 1 hodiny v noci. Ti nejlepší se dostali s rozsvícením červeného světla v cíli na čas pod 18 vteřin. V kategorii ženy se třetí umístili hasičky z Velké nad Veličkou, druhé bylo družstvo z Kuželova a zlato si odnášely ženy z Hodějic. Tato vesnice uspěla i v mužské kategorii, skončili třetí. Druzí byli soutěžící z Nesvačilky a prvenství s časem 17:12 patřilo A mužstvu z Mistřína. Hasiči z Prušánek nejen, že každoročně zvou své kolegy na noční soutěž, ale sami vyjíždí reprezentovat obec na soutěže po celé republice.